Naším dnešním milým hostem je opět žena, opět zpěvačka, a je to Ilona Čáková. Ahoj, Ilon. Ahoj. Ahoj. Dlouho jsme se neviděli, tak se musím zeptat, jak se máš. A nechci slyšet jenom jedno slovo, trošku to rozveď. A ty to umíš slovně to rozvést. No, já se mám vždycky tak, jak si ustelu. A jak jsi si ustlala? Jak si ustelu, tak si lehnu. Jak si lehnu, jak se vyspím, tak vstanu. Takže někdy je to na jedničku s hvězdičkou, na jedničku potrženou, někdy je to na jedna minus, někdy je to na 4 minus. Prostě záleží na tom, jaká je konstelace, kolik mám džaulů v zásobě. Víš, jako jestli absolvuju nějaké cesty pracovní, víš, barák, rodina, pejsek, malej. Ten moc nebere džouly, ten ba naopak jako tě zásobuje, že, energii, ale to záleží konstelačně. Nicméně v globálu bych řekla, že se mám moc hezky, protože mám skvělou rodinu, mám krásný dva syny a vlastně se mi jakoby daří i profesně, takže vlastně jako si jezdím, zpívám, pracuji, nebo mě baví má profese a zároveň pracuji na desce, na mé nové desce, která vyjde v březnu příštího roku, bude se jmenovat Pořád jsem to já. A je to vlastně po 10 letech takový, dalo by se říci, pelmel mých písniček od doby Laury, mých méně známých až po ty největší hitůvky. Budou tam dokonce dva úplně zcela nové z Brusu, nové bonusy. Takže vlastně teď se tak trošku věnuji ne třetí holčičce, ale destičce, řekla bych. Ale destička je rodu ženského. Já jsem nedávno viděl na obrazovce tvůj nový single. Moc se mi líbil. Co nám k němu řekneš? To už je z toho nového alba, které chystáš na březen? Ano, přesně tak. Tak to je právě můj nový připravovaný single podzimní, který vlastně jako spatřil světlo světa naprosto premiérově na české televizi. No, tak je to prostě z Brusu nově napsaná písnička, kterou mi vlastně napsal můj kamarád, muzikant, s kterým hraji, který mi zaranžoval v podstatě všechny písničky na tu desku, která zní swingově, protože je doprovázená Big Band, Golden Big Band Prague pod taktovkou Petra Soviče. Takže Augustin Bernard, ten mi napsal tuto píseň a otextovala mi Patricie Fuchsová. Oba dva velmi šikovní, nadaní a velmi talentovaní muzikanti. Mám z toho velkou radost, protože ráda vidím a poznávám novou, svěží, mladou energii a jinou dimenzi, jiný level v chápání muziky. Třeba taková jako Patricie Fuchsová, tak my se jakože moc neznáme. A ona mi zavolala a říká, tak Pančáková, a jak byste si představovala ten text, můžete mi něco říct? A já jsem v tom Brně, že ona je v té Praze, takže je to trošku komplikované se úplně až tak potkat, protože ona je velmi zaneprázdněná, já jsem taky velmi zaneprázdněná. Takže já jsem jí asi hodinu do telefonu povídala o tom, jak to mám, co cítím, jak to bylo, jak to je, jak si myslím, že to bude, jak bych chtěla, aby to bylo. A ona udělala ratatatatata a napsala mi krásný text. Takže je empatická. Velmi empatická. To je velmi mladý, talentovaný, renesanční člověk. A to byl i pan Werich. Jo, asi to byl i pan Werich.